Také v Litoměřicích zůstává parkování ve městě jedním ze zásadních dopravních problémů. Radnice se snaží stále hledat způsoby co nejkomfortnějšího parkování vozidel. Nedávno bylo zavedeno placení parkovného pomocí SMS zpráv a nyní město připravilo zvelebení parkoviště ve spojovací části ulic na Valech a Velká Dominikánská. Zmizí odsud štěrk, písek a hlína, které se při špatném počasí měnily na směs louží a bláta. Zásadně se změní povrch. Parkování jako takové tam zůstane, bude tam stejně tak jako na Hvězdárně, tam bude povrch z žulových kostek a z asfaltu. To je zásadní změna. Takže ne na blátě, ale na lepším povrchu. Předpokládaný rozpočet je něco nad 3 miliony korun a není to tak náročná stavební práce, takže doufáme, že v létě bude hotovo. Z řad veřejnosti také zaznívaly dotazy, zda by nebylo možné na parkovišti vystavět také podzemní kontejnery na odpad, který už v centru Litoměřic několik přibylo a těší se velké oblibě. Ono by to šlo, ale provozně by to bylo tak složité, že si myslím, že by to udělalo více škody než užitku. Museli bychom v době vyvážení celé nebo část parkoviště uzavírat a to je prostě provozně tak náročné, že bude lépe najít vhodnější místo pro kontejner.